Čau přátelé, vítám vás u dalšího videa, jak postavit kolejiště v měřítku T1:480. Dneska se společně podíváme na to, jak vytvořit les, maják a lanovku. Bude to velmi náročný, ale já doufám, že to zvládneme společně. Tak jo, jdeme na to! Jo, tak se pojďme podívat společně na to, co se tady od té doby, co jsme tady dělali tu vesnici, co se tady změnilo. Takže hlavní, co se tady změnilo, co tady přibylo, tak je zde přístaviště. Ano. Tady to je ten jeřáb, na který jste koukali v jednom z mých videí. No, tady je vlastně skladiště kontejnerů i s možností přeložit to na vláček. Takže tak, tady máme solární elektrárnu a nějaký budovy k tomu. Jestli to není úplně zaostřený, tak se omlouvám. Takže tak, ten úsek vlastně tady přibyl celý. Jo? A tady skladiště nějakých blbostí. Takže tak. Dneska se spolu teda podíváme na ten les. A jo, ještě tady můžete vidět kabinky lanovky předdělaný. Jo, jsou udělaný z kovu a uvnitř mají i sedačky. A jsou zasklený, takže by to mělo vypadat pěkně. Dneska se teda povídáme tady o tom lesu, který tady zatím nevidíte, ale on tady bude, společně ho tady vytvoříme. Skrz ten les se potáhne tahle cesta, která vede semka do chatky a od chatky ještě až tady k tomu hotelu, který se jmenuje Pod útesem. Nebo nad útesem, pardon, nad útesem. Tak a tady jsem udělal most, ten je z polystyrénu, extrudovanýho, vyřezávaný horkým drátem. Takže tak, no, tohle by vás mohlo zajímat. Jak jsem udělal ty schody, jo? Vypadají v celku dobře, že? Ty schody jsou normální stahovací páska. Jenom v téčku můžete vzít stahovací pásku a udělat z toho kvalitní schodiště. Tak, to by bylo dost vychloubání, jde se pracovat. Takže jo, jdem na to. Ještě jsem vám, přátelé, zapomněl ukázat něco. Tady na těch kontejnerech, co tady mám, tak ten, kdo má dobrý oko, tak si může všimnout, že třeba tady na tom kontejneru je napsáno It Behold, tady je napsáno Dunukase, tady je napsáno Ripazha. A ten, kdo někdy hrál nějakou počítačovou hru, tak moc dobře může znát všechny tyhle kódy, protože to jsou všechno cheaty. No, tamhle je IDDQD a tak podobně. IDDQD je kód nesmrtelnosti do hry Doom 2. Dunukase, tak to je do Duke Nukem, to znamená všechny klíče. It Behold, to by mělo být do Doomu, a Ripazha, tak to je do GTA San Andreas, lítací auta. A když se podíváte na to logo, který to má, tak si můžete všimnout, že se jedná o písty automobilový s křídlama. Takže asi tak. Takže vždycky to má nějakou souvislost. No takže jen tak jako pro pobavení takový easter egg, když se na to někdo prostě bude déle koukat, než je zdrávo. Takže jo, a teď už konečně jdeme na ten les. Určitě budete chtít vědět, co k tomu budeme potřebovat. Takže k tvorbě lesa bude potřeba nejprve udělat ten základ. Takže na základ budeme potřebovat zase keříky,
Ano. A potom směs keříků s hnědými keříky v podstatě. Tím se udělá takovej ten základ toho lesa. Jo? Jak je tam to spadaný jehličí a podobně. Takže to taky budeme potřebovat. Pak budeme potřebovat pinzety, jednu klidně zaoblenou a druhou špičatou. Pak budeme potřebovat lepidlo, kterým to přilepíme, že jo? A pak v celku pevnej, hrubý štětec. To je na rozzetírání toho lepidla. No a v konečném důsledku budeme potřebovat i ty stromky, že? Takže tady mám jenom na ukázku takhle, ale mám jich ještě asi 400 těch stromků, nebo možná 500, takže úplně v klidu jako. Co bude asi nejtěžší, si myslím, tak bude vyvarovat se, nebo vyřešit nějak tady ty mezery mezi těma vyndavacíma dílama, jo. To jsou takhle díly, to se vyndá, abych se dostal k té trati tam, no, a mohl vyčistit. No, takže tak, musíme to nějak těma keříkama překlenout a udělat to tak, aby to nešlo vidět. Dobrý. Takže teď postup bude takovej, že si nejprve jakoby ten les ohraničím touhle s tou zelenou směsí, protože na těch okrajích toho lesa je tý zeleně zelený ještě více, než v tom středu, že jo. Tam už je to potom takový hnědý uprostřed. No. Takže tady všude okolo uděláme ještě tu zelenou a pak tady uprostřed všude, tak už bude ta hnědá vrstva. Takže jo, jdeme na to. Tak jo, takže tohle všechno my tady máme hotovo, takhle po té hranici toho lesa. Ono to pak půjde ještě také dál, jo, to zelení, ale zatím tenhle kousek pro tu ukázku. A teď tam začneme dávat ten hnědej střed, jo, což je tohle. Je to namíchaný i s nějakou zelení, takže aby to nebylo úplně jenom čistě hnědý. No a začnu to patlat prostě tady takhle a pak zkusím udělat nějaký ten přechod mezi tou hnědou a tou zelenou. No a pak už na to jenom přijdou stromy. A les vlastně bude hotový. Tak jo, po 2 dnech práce, ano, opravdu 2 dny mi to trvalo, mám hotovej ten základ toho lesa. Jo, takhle ze všech těch stran. Tak. To, že tady trošku jde vidět ta hranice, kde se to vyndává, to je úplně jedno, protože to bude stejně zalesněný tak hustě, že vlastně ta linka ani nepůjde vidět, takže tak. No, takže takhle to vypadá a jdeme na ty stromky. Takže stromečky máme zde. Tady to jsou takový ty keřostromky, o kterých jsme si už vyprávěli. A tady jsou listnáče. To dám sem zatím. Tady mám nějaký zbytek borovic. A tady mám jehličnany. Docela málo, že? Na takovou rozlohu. No jo, jenomže to nejsou všechny jehličnany totiž. Takže já to tady odložím. Tak. A celá tahle krabice je ještě plná jehličnanů. Juhu. To si myslím, že na ten les bude úplně bohatě stačit všechno tohle, co tady mám. Takže jo, jdeme na to. Tak jo, co k tomu budeme potřebovat? Budeme k tomu potřebovat ta děrovátka, no, o kterých už jsme si taky popovídali.
Já používám 3 rozměry těch děrovátek. Jedno tenoučký, druhý střední a třetí tlustý. Tak, pak budeme potřebovat nějakou tu pinzetu. I když v tomhle případě možná spíše radši tu zahnutou, jo? Protože ona má pevnější úchop, tudíž můžeme líp vytáhnout ty stromečky z toho polystyrenu, kdyby se nám něco nepodařilo. Tak. No a samozřejmě lepidlo, jo? Plus, ale kdyby náhodou nám někde koukal nějaký kmen toho stromu, tak si ještě ponechme vlastně ty keříčky, jo? Aby jsme když tak ten kmen zakryli, protože ty kmeny nejsou udělaný tak, že by měly okolo sebe kůru, jo? Tyhle ty smrčky. S tím jsem se fakt vážně nesral, protože ty smrčky prostě až po ty první větve budou zaražený v zemi, aby to mělo pořádný kotvení. Dobrý, jdeme na to. Takže postup je takovej, že si vezmu tu děrovátku, udělám si nějakou díru, a pak si vezmu ten stromeček, namočím ten kmen do lepidla, to názorně ukážu, tak, namočím to do lepidla a pak se to do té díry prostě vsadí. A nazdar, a to je všechno. Jo, samozřejmě si nějak pohrajeme s tím, aby ten smrk nebo ten strom, aby stálo prostě rovně, víceméně, protože je to svah, tak nám to bude trochu hůř. Ten stromeček vždycky bude mít tendenci vlastně se odklonit vůči svislý rovině. To znamená, že nám vlastně bude stát spíš jakoby kolmo k tomu podkladu, což je blbě, že jo, protože by stál nakřivo. Takže musíme si ho jakoby navohejbat a tak, no. Ale není to takový sraní, jako to vypadá. Ještě jedna věc. Když se podíváte na ty stromečky, co já jsem se tady předpřipravil už kdysi dávno, můžete si všimnout, že mají několik odstínů. Jo, to je schválně, protože na každou várku těch stromečků já jsem použil trochu jinou zelenou. Aby když se to potom náhodně, když se to skládá jakoby do toho lesa, tak aby každý ten stromeček nebyl úplně stejný barevně, aby to víc vypadalo realisticky. No jo, jenomže tím nám nastává problém, protože já to mám také v řadách. A já kdybych si to také nechal v tom polystyrenu a vytahoval si to z toho polystyrenu a dával to na to kolejiště, tak by se mi mohlo velmi snadno stát, že dlouhou dobu pojedu jenom tuhle řádku stromků a pak jenom tuhle řádku stromků. To by znamenalo, že na jednom místě by těch stromků se stejnou barvou bylo moc, jo, a vlastně by to přestalo dělat ten efekt, kvůli kterému já jsem barvil ty stromky rozdílně. Takže napadlo mě to, abych nemusel myslet na to, jo, teď jsem dal tmavej, teď musím dát světlej a bla bla bla, tak to naházím prostě tady do téhle mističky, všechny ty stromky, co mám, a jakmile to tam naházím, tak to promíchám, no a pak už si budu jenom pinzetou brát prostě z té mističky, no a to vlastně za mě vyřeší ten problém toho výběru barvy. A bude to prostě mnohem víc náhodný a nahodilý, což je přesně to, co potřebujeme. Tak, stromky máme promíchaný a taky řádně přepočítaný, takže jich není nějakých 400 až 500, nebo kolik já jsem to říkal, ale jsou jich přesně 371. Tak, a to si myslím, no je to skoro 400, a to si myslím, že na tohle bude rozhodně stačit, na tuhle plochu. No a kdyby vás zajímalo, co jsou tyhle bílý bodíky tady, tak to je ulpěnej polystyren, který se zachytil na těch kmenech, jo. Prostě to nějak s tím polystyrenem reaguje, ten se na to nalepí prostě a je to tak, no. Ale je nám to vlastně jedno, protože jakmile my to píchneme do toho kolejiště, tak to stejně nebude vidět, páč všechny ty bílé tečky toho polystyrenu, co jsou na tom nalepený, tak budou skrytý pod povrchem, takže je to v pořádku. Jdeme na to už konečně. Tak určitě jste si povšimli, že ještě než jsem začal lepit stromky, tak jsem tady přilepil ještě zábradlí žlutý, jo? Aby to bylo komplet, než tam ty stromky začneme dávat, pak už bychom se k tomu nedostali. Takže jo,
Tak a teďko, jak teda na ty stromky? Takže, úplně jednoduše. Vezmu si to děrovátko jedno, tohle je malinkatý křížový šroubovák, který má průměr asi 1,5 mm. A uděláme si prostě tady díru. Takhle díru. Tak. Vezmu si nějaký strom. Namátkou vybraný. Pomočím do toho lepidla. No a teď to tam flákneme. Pic. A je tam. Naohýbáme proti tomu svahu, aby nám trčelo vlastně svisle a ne kolmo ke svahu. Takže tak, dobrý. A takhle tímhle způsobem uděláme celý ten les. Tak jo, přátelé, les máme hotovej. Takhle to vypadá. Ano, vypadá to velmi pěkně. No, takže super. Super čupr. Tady můžeme vidět třeba příklad toho té vysouvací části, jo? Tak, takhle já se dostanu na ty koleje. Super! Pak je další vysouvací část tady, pak ještě jedna tady a tady. Cajk! Vypadá to velmi pěkně, díky bohu za to. Tak jo, přátelé, tak jsem si řekl, že se ještě vysoustružím maják. Tady mám materiál PVC, je to váleček. A teď se podíváme, jak si to vysoustružím. Tak myslím, že to máme konečně do soustružení. Tak se na to podíváme, jak to vypadá. Mohlo to být horší. Myslím si, že maják z toho bude dobrý. Oh yeah. Tak teď to očistíme. Pak se to bude barvit. Tak jo. Maják máme teda vysoustružený. Teď je potřeba do toho majáku tady udělat takhle díry, jo, mezi vlastně tím chodníkem a tou střížkou, a těma dírama nám vlastně bude prosvítat ven ta dioda.
No tak, takže teď je nutný do toho ty díry udělat. Na to použiju takovýhle krásný nástroj. Je to vlastně drillovačka, takže tím já vlastně udělám dovnitř ty děury. No a pak bude potřeba, a to bude asi nejtěžší, udělat díru skrz vlastně celý ten vnitřek takhle až vlastně do toho místa, kde budou teď ty díry, co budeme dělat my. Protože tím my vlastně protáhneme tu diodu až nahoru. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, takže to máme vyřezaný, vidíte takhle krásně, jak to je. A ten vnitřek taky. A vidíte, na druhé straně je i světlo, což značí, že je to skrz. Takže dobrý. Už jsem si to vyzkoušel, dioda i s drátama se tam vejde, takže dobrý. Teď je teda potřeba zaoblit alespoň tu střechu. A možná srazit tady tu dolní hranu ještě, jo? Která se mi tam nelíbí, ta je taková neopracovaná, takže to. Pak to znovu flákneme na soustruh a nabarvíme. Ještě jedna věc. Tady je taková dírka nahoře, právě proto, aby se to dalo chytnout do toho soustruhu. Tu tam budu muset nechat, jo? No, takže to nebudu dělat úplně jako do konce, to zaoblování. Tak, potom co jsme si udělali ty díry tady na to světlo, aby světlo mělo kudy prosvítat, tak ještě jsem udělal tady takovýhle výbrus a to bude vlastně vchod. Jo, tam budou jakože dveře. No, takže tak, teďkon bude zapotřebí to odmastit pořádně a pak, jakmile to odmastíme, tak už na to nanesu barvu. Odmaštění použijeme technický líh, který si nalejeme na kousek papírového kapesníčku. Tak, pořádně to necháme nasáknout, teď máme jistotu, že se to odmastí. Tak, zapneme soustruh na nejmenší otáčky. A odmašťujeme. Takže jo, je to odmaštěný a teď na to naneseme ty barvičky. Rozhodl jsem se, že použijem tyhle 3 barvy. Je to vlastně světlá červená, pak je to tmavá červená, všechny jsou matný, jo, a pak je to bílá. Bílou uděláme základ. A pak se rozhodneme, jestli vlastně ty proužky, které na tom majáku mají být, jestli budou tou světle červenou, anebo tmavě červenou. Já bych je možná udělal tou světle červenou a střechu potom tmavě červenou.
Takže jo, potom co jsme si vysoustružili ten maják a nabarvili ho a nechali barvy uschnout, tak jsem si ještě tady udělal takovouhle linku okolo obvodu a ta nám vlastně říká, o kolik my to budeme muset zbrousit ten maják, jo, takže podsaď. Protože vlastně to dno je hrozně hrbolatý a vlastně kdybych to na to posadil, tak ten maják nám stojí křivě. A to nechcem, takže to trošku zbrousíme. Jdeme na to. No, výborně. A máme to zbroušený, jo? Teďko je krásně rovnej ten majáček. Tak můžete vidět ze spoda, jak to vypadá, jo? Super. Tak já jsem se rozhodl, že ten maják bude obydlený. Jo? Že to nebude takový ten klasický maják, co bliká, ale bude normálně svítit jako každý jiný baráček, protože se v něm bude normálně žít. Strašně se mi ta idea líbí. Jsem fanda takových věcí, kdy se třeba ze starých fabrik udělá krásný normální rodinný dům a podobně. Takže tohle to bude taková moje záležitost. No, takže, co k tomu budeme potřebovat, aby neprosvítala ta dioda, tak je klasicky, že jo, ta netkaná textilie, jak už jsme si ukázali kolikrát. No a potom nějaký ty skla dovnitř. No, tak jo, jdeme na to. Dobrý. Super. Tak a teď to necháme zaschnout. Teď je potřeba tam přidělat tohle zábradlí, jo? To zábradlí je taky moje výroba. Respektive navrhnul jsem si to v počítači a nechal jsem si to vyleptat do kovu, takže jsou kovový ty zábradlí, pak jsem si je přetřel, tady zrovna žlutou barvou, no a pak si to člověk vystříhá, nebo nastřihá na jakoukoliv dílku chce, no a má skvělý zábradlí. Takže tak to máme. To máme takhle ten majáček. Teďkon potřebujeme zadělat tady tu díru ze zhora a ještě udělat dveře. Takže tu díru tady tak zaděláme takovýmhle malým hřebíčkem. Ten hřebíček má zakulacenou hlavičku, jo? Takže jediný, co vlastně bude potřeba, budeme ho muset uštípnout ze zhora a nechat si jenom tu hlavičku. Tak snad se nám to podaří. Teď bude potřeba to zamáznout. Tak, teď bude potřeba udělat ty dveře. Takže budeme dělat těma barvičkama. A protože už tady máme žlutý plot nahoře, tak, nebo zábradlí, tak ty dveře udělám taky žlutě a pak do nich udělám takovou malou modrou tečku, jakože okýnko. A když už jsme u těch oken, tak jenom bych chtěl říct, že protože žiju v České republice a jak si nemáme moře, tak opravdě, protože ten maják jsem dělal jenom tak jako ze svý představivosti, tak jsem opomněl na jednu věc, a to na to, že jsou tam v tom majáku vždycky takhle okýnka ještě po tom obvodu, jo. No, na to jsem trochu opomněl, tak mi to nezazlívejte. Holt moje země prostě nemá moře. Takže to nemám v té mysli tak najetý. Tak ještě jsem se rozhodl, než nám tady zaschnou ty dveře žlutý, tak jsem si ze zbytku toho žlutého zábradlí udělal ještě takovouhle korunku a tu mrsknu semka také nahoru. Jo, ono nám to krásně ozdobí celý ten maják. Takže jo, takže tohle to teď uděláme a pak
uděláme tu tečku modrou na těch dveřích. Tak, hotovo. Maják je hotový. Super. Tak se na něj pojďme společně podívat. Maják vypadá takhle. Je dost malinký. Tady máme ty dveře. A takhle vypadá vlastně po obvodu. No, já myslím, že je to pěkný. Takhle vypadá ten vnitřek. A když tím vnitřkem půjdu proti lampě, tak uvidíme, že zevnitř to prosvítá, což je dobře, protože až dovnitř dáme diodu, tak nám bude svítit ten ochos tady. Ano, to už se fakt těším. Tak, teďkon vyzkoušíme, jak tam ten maják pasuje na to světýlko, jo? Super. Super, super. Jo, to je přesně ono. Tak by to mělo fungovat. To je bombička. Super, v noci ještě to bude svítit líp. No, takže tak. Takže maják je vlastně hotovej. Teď ho tam musíme ještě přilepit. Teď jsme si vyzkoušeli, že dioda je přesně na tom místě, kde my chceme. No, teď to zase sundáme a přilepíme. Použiju 100% Patex a přilepíme ho. Proč nepoužívám Herkules? Protože Herkules úplně nedobře lepí tuhle z tu hmotu umělou, ze kterého je to ten maják udělaný, což je PVC. Tak. Tak a máme ho přilepený. Super. Je to hodně hustý. No a teď se podíváme, jak to vypadá v celkovém kontextu toho kolejiště. Takže takhle to vypadá. Je to cajk. Tak jo, přátelé, tady můžete vidět jednu takovou malou věc. Zdá se, že nám do přístavu přivezli nové kabinky lanovky. No a když už teda máme ty kabinky lanovky, tak bychom asi měli natáhnout tu lanovku, že? Odsaď? Pocať. Takže si teď ukážeme, jak natáhneme lanovku. Bude to strašně o nervy, ale doufám, že to zvládneme nějak. Snad přesně. Tak, jdeme na to. Tak, a co budeme potřebovat k výrobě lanovky? Tak, budeme potřebovat tuhle strunu. To je 0,5 mm tlustá struna, která je velmi hezky natahovací, takže jestli dokáže se natáhnout třeba dvojnásobně, trojnásobně. A jde mi spíš o to, že pokud z takového materiálu já udělám to lanovky, tak ono bude mít, pokud se napne, výbornou adhezi tady k těm kolečkům, které jsou uvnitř, kovový.
tak bude mít výbornou adhezi a nebude tak docházet k prokluzování. Tudíž ta lanovka nám pojede víceméně furt ve stejném tempu. Pak budeme potřebovat rokail. Netušil jsem, že taková věc vůbec existuje. Abych vám to přiblížil tak nějak, tak rokail je takovejhle kovový korálek, miniaturní, který je zacvakávací, zamačkávací. Takže já to navlíknu na lano, zcvaknu to kleštěma vlastně do takového oválu a ono se mi to pěkně přichytí na tom laně. A vlastně mi to nepustí tu kabinku dál, takže ta kabinka zůstane pořád na stejném místě. Jenomže, když z toho uděláme ovál, tak se velmi pěkně stane, že lano, který tam bude, že jo, tak může rotovat podle své vlastní osy. Nikdo neříká, že to lano bude furt prostě, řekněme to takhle, spodkem dole. Jo? Může rotovat kolem vlastní osy a to znamená, že bude rotovat i ten rokail. A pokud ten rokail, jak bude spláclej, za tu hranu vezme tady tu smyčku, co má nahoře ta kabinka, tak ta kabinka, protože je velmi lehká, ač je dole zatížená, tak by se mohlo stát, že se přetočí kolem své osy. A to nechceme. Takže z toho důvodu já tady mám ještě velmi jemné korálky, malinké, takovýhle korálky. A vypadá to jako kaviár, že? Jsou to ale velmi jemné korálky, které přesně pasují na tu strunu. Takže já dám rokail, korálek, kabinku, korálek, rokail. Jo, ten korálek mi vlastně zajistí to, že to lano se může otočit jakkoliv, ale ta kabinka mi zůstane otočená furt podlahou dolů. Jo, rozumíme si. Takže tak, protože ten korálek všude po obvodu je stejně kulatý, to znamená, že tam nevznikne žádná hrbolatost, žádný výčnělek, za který by se to vlastně obrátilo. Dobrý. No, takže tak. A teď si pojďme ukázat, jak to všechno dát dohromady. První věc, co vlastně budeme muset udělat, je změřit si vzdálenost mezi osou touhle a osou touhle. Takže změříme si to. Vychází mi to na nějakých 51 cm. Tak, a protože to lano tam bude natažený vlastně tam a zpátky, tak to musíme vynásobit 2. Takže 51×2 je 102. Takže 102 cm. Ale my potřebujeme to lano trochu napnout. Takže tu vzdálenost pomyslně zkrátíme a bude to jenom odhadově třeba na těch 100. Jo? Na těch 100 cm. Takže to znamená rovnej metr. Vezmu si teda metr té struny, toho pomyslného lana, ustřihnu si to, no a s tím vlastně my budeme pracovat. Lano máme ustřihlý a teď si změříme, jestli jsme ho ustřihli správně na dílku. Takže osa je zhruba tady a druhá osa je zhruba tady. Takže jo, je to i natáhlý docela, takže by to mělo odpovídat. Výborně. Dobrý. Tak, natáhl jsem si tady lano na stůl a teďkon si tady naměříme nějaký části. Takže první je po 25 cm, druhá je po 50 a třetí je po 75. Proč? Protože potřebuju vědět, kde je půlka lana. To je tady. Potřebuju vědět, kde je půlka z té půlky, tudíž čtvrtka. A na tyhle čtvrtky, tak my vlastně budeme pozicovat ty kabinky. Jo? A vlastně na těch koncích, tak tam to potom zcvakneme dohromady ty konce jedním tím rokailem. Mělo by nám to udržet. Uvidíme, jak to bude třeba po roce a podobně, jestli se to neopotřebuje ten materiál. Když tak lano se dá vyměnit vždycky. Musíme si teďkon semka nandat vždycky jeden rokail, zamáčknout.
pak korálek, pak kabinku, pak korálek a pak zase jeden rokail nakonec a zamáčknout. To samý udělat tady. Jo, také nám to vlastně zaručí, že ty kabinky budou na stejné vzdálenosti od sebe. Jo, takže když jedna kabinka vyjede do zastávky, třeba nahoře, tak ta druhá kabinka zrovna bude vyjíždět do té zastávky dole. Jsem nadšený, protože moje teorie funguje. Máme tady kabinku, teď já otáčím s tím lanem, furt kolem jeho osy, ale kabinka zůstává pořád otočená dolů, což je fajn a přesně takhle by to mělo být. Takže super, jdu dělat druhou lanovku. Kabel tady máme natažený teďkon, od jedné části k druhé. Tady nám na tom visí jedna kabinka. Ano. Tady je druhá kabinka a teď je zapotřebí ty dvě lana nebo dva konce lan spojit. Jak to uděláme? No, budeme potřebovat dva kolíčky na prádlo, pak budeme potřebovat nějaký pevný médium, takže nějakou tyčku nebo tak něco. No a konec konců samotný ten rokail a kleště. Tak, teorie. Teorie je ta, že přiblížíme ty dva konce k sobě pomocí toho, že si je přichytíme na to dřívko. Jo, že jeden konec trošku mírně přetáhneme přes ten druhý a zajistíme si to kolíčkama na obou dvou stranách. Tím pádem nebudeme potřebovat další pár rukou, který by nám držel jakoby u sebe ty dvě konce lan. Tak, no a potom na to navlíkneme rokail a budeme se snažit ho navlíknout přes oba průměry toho lana. Já vím, že to jde, protože už jsem si to vyzkoušel, ale je to strašný voser a bude to fakt pomalu a těžce, ale nakonec to půjde. A až se mi to podaří, tak to budu muset ty lana trošku z toho rokailu povystrčit tak, aby ty lana ten rokail moc nepřečnívaly. To znamená, aby jsme moc nestratili na dílce toho lana. Takže tak. No a ten zbytek, co bude přečuhovat, ten malej zbytek, o který se budeme starat, aby byl co nejmenší, tak ten odstřihneme. No a potom nasadíme lana na ty kola, protože teď je to vysazený, jo, teď je to mimo. No a potom to teda nasadíme, no a pak zapneme a uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak, po asi 45 minutách, co jsem se tady s tím sral vyloženě, tak to máme teda spojený, jo? Takhle to vypadá, na prstě aspoň. Je to hrozný, takhle vypadá ten rozmáčklý rokail. A fakt to bylo šílený, jako to zvládnout. Takhle to vypadá napnutý na těch kolíčkách. No. Teď to pustím, ty kolíky, a uvidíme, jak to bude držet. Co jsem tak za to tahal, tak vypadá, že by to držet mohlo. Tak doufejme. Jestli vám přijdu v hlase poněkud unaven, tak ano, jsem, protože za tu 3/4 hodinu, co jsem to tady spojoval, jsem zničil asi 5 těch rokailů a proklel jsem snad všechno, co mi přišlo pod jazyk, takže asi tak, no, takže jsem pěkně nasranej, teda byl jsem, teď doufám, že nebudu nasranej, až tohle to odjistím. Tak, jdeme na to.
Doufejme, modleme se všichni. Pomalu to pouštím. No, nějak to drží. Otázka je, jak dlouho to bude držet. A další otázka je, jestli to přejede i s těma kabinkama přes to hnací kolečko a přes tohle. Tak, doufejme, že jo. Teď je potřeba to nasadit na ty kola uvnitř. Asi udělám ručo. Tada, jsme tam. Ty krávole. To bylo něco. To bylo něco. Jsem úplně v prdeli z toho. Ty krávo. Dobrý, drží to, pruží to. No. Tady mám ten přesah takovej, to ještě nevím, jestli to nějak třeba zatavím, protože tohle lano je to termoplast. Takže já to můžu třeba, když budu mít hodně horký kleště, tak to můžu takhle jakoby stavit dohromady, jo, a podobně. Taky už jsem takhle měl zkušební lano natažený, který jsem jenom stavil dohromady. Jenže prostě tam je to riziko, že když přiložíte tu pájku na trochu díl, než byste chtěli, tak se vám to seškvaří a vlastně ten spoj nevytvoříte. Takže proto lepší rokail. Nebo nějaký korálek, něco prostě, čím to zacvaknete. A bude to snad držet. Dobrý, takže to tam máme. No a teď nám nezbývá nic jiného, než to vyzkoušet. Jestli to teda bude jezdit kolem dokola. A to popravdě, jako musím říct, že jsem z toho docela posranej. Tak mi držte palce, ať to vyjde. Tak. Jsem napnutý jak struna. Přesně jak tahle struna, co tady máme napnutou. Jestli to bude fungovat nebo ne, jo. Hrozně jsem napnutý. Takže doufujeme, že teď, když zapnu... Tak, výborně. Hele, jezdí to, vole. Jezdí to, vole. Teď je otázka, jestli jakoby přejede ten uzlíček tady teď, co tady máme. Musím přiblížit tam takhle. Jestli to tam přejede nebo ne. Cajk. Dost dobrý. Dobrý. Hele, tady se mi minuly lanovky. Vidíte, jak se oddalujou? Juhu. To je prdel, vole. To je prdel. Tak, to jsme rádi, vole. Hele, jako projede to tou stanicí. A to je pro mě to hlavní. Tahle taky projela stanicí, tak je to dobrý. Tak je to cajk, tak by to mělo být. Možná by pomohlo, kdybych je trochu více zatížil. Jo. Tak potom by asi takovýhle kraviny nedělali. Nádhera. To je nádhera.
Teď si vemte, jak je to malý, jo? Jak je to malinký. Takže mi odpusťte, prosím, nějaké nesrovnalosti, třeba, že ta kabinka se tam nahne v té zastávce nebo tak. Odpusťte mi to, ale opravdu je to fakt malý měřítko. Já vím, že v H0 není zas takový problém vytvořit prostě kabinkovou lanovku, ale berte prosím v potaz to, že je to všechno ručně dělaný a zvlášť v takhle malém měřítku. Děkuji. Tak jo, přátelé, jsme na konci tohoto videa. Já jsem velice rád, že jste to dokoukali až sem a uděláte mi velikánskou radost, když moji tvorbu podpoříte třeba odběrem nebo tím, že dáte like. Akorát mě to prostě podpoří v tom, utvrdí, že mám v těchto videích pokračovat dál. Takže tak, kolej ještě je prakticky hotový. Teď už bude potřeba jenom sem tam dát třeba nějaký okrasný živý ploty a podobně. No takže dobrý. Držte mi palce, ať to na té výstavě zvládnu a mějte se krásně a já se zase někdy příště ozvu s dalším videem. Čau. Čule. Jak je možný, že je to tak na hovno? To je hrozný. No to si ze mě střílíš, ty vole. Víš co, to není možný, vole, tohle. Co to je, kurva, za debilní pičovinu, ty vole. No to si ze mě střílíš, fakt, ty vole. Ta barva se chová jak debilní tmel, ty vole. To jsem ještě nežral, teda. Zasraná barva, vole. Ty vole, to je šmejt. Já tu mrtku to stejně nespravilo, vole. Kurva jedna zajebana. Ty vole, to jsem ale nepředpokládal, že ten štětec bude taky debilní, ty vole. Skvělý, vole. Ach jo. Je to hrozný. Nedělej to, ježišmarja. Tak. Nebo nervy projektu, ne? Total. Ve všech, vole, ohledech. Kurva, zalez tam, ty smrde. Ty vole, jdi do hajzlu. Za co do píče? Nejradši bych to zakap vteřinákem, ty vole. Je tak malý, že ani ta pitomá pinzeta to nechytne. Ty vole.
Ne. To je v prdeli, vole. Ty vole, říkám vám, přátelé, nechcete dělat lanovku v ještě menším měřítku než je teď.